Píp, pup, pup, pep, pep, píp, pup, pep. Hello. Mám otřesný bitrate bezdůvodně, proč? Už vím. Lepší. Moment, udělám rychle speed test. No, chillujem. Dobrý, ani ho nebudu dodělávat, ale jako ty kokot. Nevadí. Chat, jsem zpátky. Sorry, že mi to tak trvalo. Potřeboval jsem se najíst, potřeboval jsem vychillovat. A teda ukázalo se, že Adelka nemá čas. Má nějakou práci do školy. Takže. Devenia bullshit. Otázka zní, co bude ten bullshit. Hrát party art se mi teď moc nechce. Takže asi jen tak z prdele probnem Pain the Town Red, protože upřímně se mi nechce dělat ani ten Robocraft. Trošku hardcore. Jsem fakt utánej už dneska, čet. Solidní jídlo, dlouhý den, těžká malá energie. Bylo mi připomenutý lucidní snění. Takže ho chci průbnout. Doufejme, že mi to projde. Já jsem našel zajímavý způsob, jak dělat reality check. Takže jo. Uvidíme, jak dlouho mi bude trvat, než to vymástřím. XD. Tak, počkejte. Čekujeme, jestli to je moc na vás. Cipi, že to řve, kde byl. To by mělo stačit, snad to bude dobrý. Tak. A probneme všechny scénáře, jak to máme projetý. Já nevím, co se počítá jako dohrání Pain the Town Red, ale... Chtěl bych to mít na svém listíku. Let's kick some ass! Vezmi to. Ha. Tak, a kde začnem? Já bych viděl, že v kuchyni. What up, boys! Ty parchante. To si tady nech. Já to potřebuji rychle, než jsem čekal. Bitch! Doufám, že to nebyla žena. Ježišmarja, oni přidali ženský modely. To od kdy? Jo, můj obličej, ty kundo! Parkour! Proč nejde udělat... Aha, oni to předělali, ono už to není, že musím skočit, tak jo. Já mu urval celou ruku, fuck. Yo!
Equality, bitch! Ty krávo, ty ženský jsou super mlátit. To neberte z kontextu. To je novinka pro mě, já jsem nevěděl, že jsou tam ženy. Většinou to byla jenom chlapská bitka, tohle je fakt jako... Děkuju. Cannot leave. Fuck. Boj. Jak ty jsi přežil? Tak se mu rozplácla. To jsou zvuky, kámo, já to žeru. Já už chápu, proč to bráchové tak rádi hrajou. Proč to nehitovalo, what the fuck? Má hrozně omezený range. Tak jeden berserk. Wurf. Tak, co máme v kuchyni? Něco se je, já jsem to čekal, kámo. Vždycky. Ale počkej, potřebuju... fuck it. Tak, na náš ruku, to máš za to. Stupid. Welcome to Britain, motherfucker. Někdo. Jo, ty bastard. Tak. Ani podrbat na nose se nemůžu kvůli tobě. Žer vařící vodu. Co tě takhle, jak vypadni z těch dveří. Už nikdy. Wow, klid. To nemi držel vůbec nic na kytara. I'm locked in! Nemáš dost, co? Plastika. Zaplať si. Já nechci umřít. Takže to je jediný způsob, jak to zajistit. Barmanka dolů. Kneecaps! No jsou weakness! Leg day! For the win. Bitch! Oh shit. Ona to přežila. Já ne. Ty korva. Takový kousek. Musíme začít na nikde jinde. Musíme začít ze zadu. Kámo, já mám něco v nose. To mě baví, kámo. Miluji Paint the Town Red. Hello. Ty smůla, že jsi přišel zrovna, než mám nůž. Jeps! For the win! Poink, upíchám tě! Bitch!
The fuck, to jsou medlíčka. Kámo, muzíš? Prostaráme se, ať už neuděláš nikdy nic takový. O ty zmrde, kde jsi vzal ten nůž? Tak to si musíme zapamatovat. To se dělá na mě tady natahovat se ze židlí, ani nezvedneš pořádně. Naru ti to do prdele, to tágo, what the fuck? Ženská, klid. Hej, co je? Equal rights, equal fights? Chillujte. Nic proti vám. Ještě někdo? Nemyslím si. Tak, postaráme se o tady pána nenápadnýho. What a bitch? To je paní! Byla to paní. Hej, nedefenděte ženský. Bijete pak vy? V pohodě. Ty mi drž pálku. Jo, potřebuju tu pálku. Já mám kop, kámo, já jsem normálně mula. Ty židle nic nevydrží. Jau? Jau? Co mě zabilo? Já to moc prožívám, já to nejdu vůbec takticky, já se to prostě užívám, chat. Počkejte, začneme tady u toho týpka vzadu, protože ten má tu mašetu. What up, boy? Jak se vede? Je! Yeah! Tak to je scam, to nevydržel vůbec nic. Yeah! Šéfe, klid. Nebojte, mám novou. Co tu máš ještě? Mě říkají, že to byla jediná zbraň, co tu je, no si myslím. Tyrair na tebe. To neustojí málo kdo, no tohleto. Seš weakling. Ne. Dozad mi budeš chodit. Kámo, vy jste co? Tak a dost. Hej, aj, hej, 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 klid, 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 klid. Všechny ty fighty jdou dozadu, tak jo. Ještě někdo přežil? Si myslím. Not my work, oni se udělali sami, oh fuck, nachytali mě, do prdele. Jsou ženský nebo? Ne, tady jsou unisex, ok, v pohodě. Pojď ne, pojď ne, pojď ne. Blbečku. Ty vole, klid more. Těch flašek mám ještě víc. Don't try me. Yeah! Yeah!
Je, hej, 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 klid, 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 klid. Pro jistotu. Další, jo? Další, jo? Budeš to zkoušet. Oh shit, on to zvednul. To je... Kámo, já to žeru. Jo. Tak jo, ale teď potřebujeme zjistit... Jak to dopadne, když zkusíme tohle. To jsem neměl zkoušet. Tady není žádná pořádná zbraň. Tady je jenom velký gangbang, oh no. Jdu ti. Ruku do prdele, jestli mě budeš, vole. Tady zkoušet ublížit. Fuck you. Přineste mi víc zbraní. Jo. Víc. Pojď, ne. Ještě mám židle. Tak. Zjistíme, co je tady. Nějaký týpek. Ne na dlouho. Tak. Co máš sejfu? Vůbec nic. Sas. Kulička. Kytara, pálka, jasný. Tady si pamatuju, že byl vždycky Throwing Stars nebo něco, ale už to je očividně není. Nevadí, nevadí, nevadí. Jo, tak tebe jsem selek, ty ženská. WTF, kde jsi tu vzal? Mě imbušujou skrz své, normé, klipujou skrz dí, kámo. Tak. Bitch! Notice me! Uklízíme, jste moc nahlas. Neumíte se chovat. Žersteak. Pích. Pích. Kop. To nečekal. Je. Yeah. Tak jo, průser, já nemůžu vzít tu věc, dobrý. Nožičkou dostal. Počkej. Chytej! Je. Yeah. Na barmanku nemůžeš. Kolik oštěpů do obličeje chytneš, mamute? 4. Třu tu pálku totiž. Bitch! Please! Řádnej pravý jak, zdráme, vezmeme kytaru. Je, ty jsi to ustal, zlomil jsi mi kytaru, jak můžeš. Definice hardhead. Jo, jak, co? Bránice stolem, novinka, to jsem neviděl ještě. Pro jistotu. Jak to jsi v celku? Srabe, se schováváš a pak se vytáhneš na někoho, kdo už zabil 40 lidí, tak to seš teda normálně inteligentní ještě k tomu.
jich na mě nějak moc, dej sem ten mikrofon, se nespíváš. Třebu ten druhej, žádná náhrada nebude, a snad. Jau, ty máš jaký range s tou židlí? No, nelíbí se ti to, blbý, díky za kytaru. Doufám, že jste fanoušci. Co to tady děláš? Nope, bez kolen se ti blbě mlátí. Tak, se zadek dostaneš. Jau, ty vole, už na mě jdou z kuchyně, už je jich málo. Ty krávo, tak ty jsou nasraný. Postaráme se, ať už mě neobtěžuje. Tak. Žer! Židli! Tak pojď, ne. Je. Tu pálku potřebuji víc než ty. Hej sem. Je. Ne, on má ten launch attack. Fuck je. 63 z 97. Cože? 79. Autism. Dyslexie. Dohromady. Ha? Tak jo. Tak, ale teď to musíme brát už vážně. Tohle už jako... Hej, já jsem myslel, že to budu mít na první pokus. What up, boys? Ne, to není ono. What up, boys? Ty zaplatil jsi. Nájem, ty kurvo! Kamo, já mlátím do Sorry, ty dveře stojí v cestě. Proč vás zajímá, co se tu stalo? Žer flašku. Nemlaď ho! To budu dělat já. Do čeho jsi chtěl kopat? Tak. Kamo. Ty ani neumíš pořádně lítat. Jak špatná seš. Zbedneš se ještě, nebo? No díky bohu za to. Tak. Nic? Easy. Kdokoliv, chytej! Zase ženská. Hej, kolik těch ženských je tady? Co mě začínám cítit špatně? Nechte mě. Vidíte, že tady mám 1v1? Do prdele ti to na domů. Cíti, mrtvolo! Tak. Další ženská, god fuck. Víc židlí. Ještě někdo. Blbý! Jsem pravák, vole. Oh shit, já jsem trefil nějaký týpky. Fuck. Nic takovýho. Skoro bez hitu. Oh shit! Fuck! Pojďte! Kolik vás tu kurva je? Tak. Rychle, než se mi to vybije. Ne, proč po něm levituješ? Kurva, vyvejstil mi to úspěšně. Bastarde, víš kolik to stálo, mrtvol?
Wow, tak to jsem si myslel, že mě chce mlátit stolem, tak to bych se normálně tyhle evakuoval okamžitě. Jo, ty jedou. Čekejte, jdeme si zajistit, že budeme mít free machetu. To je takový odřeva všude a všeho, že už ani nemůžu pořádně chodit. Sup, jenom jsem přišel pozdravit. Tak. Blbý, co? Kámo. Tak ty ses posral, ne? Doufám, že není připojený, jak uslyším tvoji hloupost. Trefuje mikrofon, tak. Je. Díky za židli. Potřeboval jsem jí. Nevím, kdo daboval ty ženský zvuky, ale je trefnej. Tak. Páni kuchtíci. O kur. Třebu nůž. Otevři tu ledničku. Nůž. Brada. Klid. To je nedorozumění. Žerte, týpka. Ty žer nůž. Do prdele nůž. Tak, do voka. Táhni. Jedno. Jau. Výborný. Do koulí, do voka. Tak, jdem na typku. Čus. Yeah! What the fuck? Bloodlust! Půjčím si to, hned se vrátím. Tak. Je, tak ty jsi to vzal osobně, to je mi to. Proto nejseš frontman, vole, protože jdeš první do bitky. Pojďte, ne? Mám kytary. Ty hovno, vydržej. Dej to sem. OK. Co se na mě rozebíjáš, ty kluku? OK, tak jo, tak budem hrát naházenou. Tak jo, kde je ten největší bitch boy? Tam je ten boxer. Tak to bych udělal smrtelnou chybu, nezabíhat do bodlejší místnosti, když máte boxera. On se jak netváří, ale on je actually tough. Tak tolik ne už. Easy! No, vymalováno na červeno. Splněno. 7 minut. Já si myslím, že good job. Tak. Kolik že těch scénářů je? 3, 4, 5 už jich je, jo. Tak uděláme ještě disco a vězení třeba. Vidím. Zdravím. Jdu si zatancovat, you know. Ahoj, něco jsem se nechal. Děkuju. Dobré herka. Zdravím, pánové. Věřím, že máme nevyřízený biznis.
Oh shit, já myslel, že ho můžu vzít. Kurva. Kurva. Přísám, že to šlo. Přísám, že to šlo. Ty krávo. Jo, oni mě stakli. Ten dělá damage, jak debil. Zabijte mě. Můžu se ctí. Znova. Počkej, já myslel, že to šlo sebrat z té zdi. Nejde to, jo. Tak to je trapný. To byla actually good strategie. Tak těch je na mě nasraných trochu víc, než bych asi chtěl. Sorry bro. Ty vole. Musíš? Tak v tom případě druhá nejlepší zbraň ve hře. Čus brácho. Půjčím si to. Já mám mě tak sedí nos. Jou! Brácho, klid. To má hrozně dobrý range. Oh shit, mě to zase došlo. Run! Tak. Ty máš kolik životů? Ježiši Maria, už zapomněl, jaké tanky. Co to je? Co to je? Tady nic není, průser! To je actually problém. Někdo něco měl, já jsem to viděl, ale to je jedno. Týpek má něco určitě za barem, hele. Nice. Kawabanga, vole. Jo! A jedem. Shortening fest. Get on my level. Miluju. Tak jo, to vyšlo na dost dlouho. Ještě, že mám nunčaky. A do zbraní. No přineste mi další, to jsem přesně potřeboval, boys. Tak, a kde je DJ? Sračka. Tak. Ty ve, tak to byla rychlovka tohleto. Proper taktika je rozdíl mezi smrtí a životem. Nice. Ale tam bylo taky jenom 51 lidí. Nevadí. Tak. Vězení. To je ta víc zábavná část. Tady totiž je taková krásná věc. Kterou si můžu velice, velice ulehčit práci. No já vím, no alarm, jděte. Jo, nemáte skladovat ve vězení zbraně, kluci. Průser, jak jsem to kurva minul. Tak, a máme přístup do zbroje ještě. Pustíme Big Billa. Je, průser. Kluku, já tě pustil. Blbec.
Co ty traumatizovaný? Taser na vás! Se půjčím. Co ho mlátíš ty? A tady už je to normálně v pohodě, že tady už nejsou ženský. Chillujem. To je jenom chlapský vězení, můžu být brutal. Jsem tu činku. Do vokatí na dvu. Ty papej. Třem do kuchyně, tam budou zbraně určitě. Šunka. Jehehe. Bitch. Eat mommy. Yeah. Ještě jsem odolnej. Ne. Ne. A sednu. Jo. Nekonečná zásoba zbraní vlastně. Naked bitch. Oh shit, tak oni už nakousali. Nevadí. Potřebujete rekonstrukci, ty sprchy se dají urvat. Ty vole, on má ten. Kartáček na zub. Jau. On to přežil. Ještě někdo. Oh shit, ty seš zpátky. Jak jsi to kurva přežil? Bastard. Tak to počkej, tak tohle ne, to nepodporuju. Pánové, potřebuji si půjčit váš power enhancing item. Krása. Kluci, do řady. Kde je náš velký kámoš? On si namíří přímo po mně. Očividně jsem ho asi dostal do toho solitary confinementu já. To mě mrzí. No balls, bitch! Uhni! Jak se rozmlámali, ty kokos. Co je v té ledničce? Otevří. Otevři ledničku. Piva. Ne. Nevím, jak se dostat do vězení pálka, ale nepodporu. Podívejte se, co s tím můžu dělat. Proč byste jí sem vůbec stáhali, hoši? Ty vole, sklidni se. A ty mi naval ten skurvený řízek. Dokud máš oči, můžu do čeho píchat. Tak a doufám, že to myslím správně. A ne tak, jak jsi zvyklý. Víme, jaký jsou vězení přece. Teda já ne, ale oni jo. Dej to sem. To nepotřebuješ. Fucking sweat. Aha, já jsem přišel, co měl tam, můj vlastní vlas. To není, že já mám něco v nose. A něco mám na nose. God damn it, musels. Jak ho to položilo. A? Heleme se. Mr. Kebab. Tak to ne. Hochu to sposral.
Jdem si udělat kamarády. Kurva. Počkat, co? Proč jsem nedostal friendship? Co to je? Oni to odebrali? Tady, když zachráníte někoho, koho šikanou, tak byste měli dostat na dně smajlíky, že jsou s váma. Hey, what the f? Scam? Scamus Maximus, uhni z cesty, vole, jdu nahoru. Kámo. Uhni! I'm balling! Sup big dude? Bye big dude! Tak. A jeden balls. Jau! Co skáčeš po mně? Tak tohle byla ta nejvíc wurf využití ability. Tak, pěkně, pěkně, pěkně. Berem sprchu. A jdeš. Tak nejdeš. Tak teď jdeš. Ty vole, já neměl nic. Sparta, more! Tak a dost. To mě nenapadlo. It only makes sense, though. Tak, podíváme se po nějaký zbraně, dobrý. Typek měl očividně. Kurva, zrovna teď, když jsem to přestal blok. Tak ale už dost. More, on je důležitý, uhněte. Proč zas on? Dobrý. Poslední pokus. Týpek mele za krkem už. Necho! Ne, nejsou už ty kamarádský ty. Žádný allying with the boys. Už se neděje. Jau! Wurf! Uhni! Very wurf! Tomu náhodnímu borcovi jsem chtěl ustřelit pípíka, ale to je bejstá mu ama. Takovou malou věc si můžu vytáhnout tušku. Nebo co to je? Kartáček na zuby! Ještě mu to udělá dobře, vole! Ubij ho! Si pamatuju, že tady byla věc? Bitch! A! Přesně to jsem hledal, pane. Tak, víme, kde to je. Now try me, boys. OK, počkejte, počkejte boys, počkejte, potřebuji šunku.
To je moje šunka! Jak to je šunka vydrží víc než ocelová tyč? Ne! Apple Ray keeps the doctor away, you know? Zkus to, třeba ti to pomůže. Ty taky. Potřebuji pálku, uni! Tak, učím si tvůj štít, sorry bro. Neho! Teď jsem tě ochránil, ty! Nevděčný? Zmrt! Každej sám za sebe teda, jo? Preferuju. Strongman contest bych vyhrál nahned. Teď jsem tu tyč. Ten reach je nedocenitelný. Tak, a jdeme mlátičinkou. Ježiš, zase ty. You know what? Fuck this. To ustál, tak ty seš different. To je ale actual problém, počkej. Problém no more? Tak. Že jsi to tady vedl, protože už nebudeš. Boys, klidníme to tady. Už to skoro máme vyřešený. Je! Tak jo, no. No, OK. Whatever. Já si myslím, že... Ty vole, to by pro dnešek stačilo, jinak se nevyspím, protože budu tak energický, budu tak nahypenej z toho, že mám v sobě adrenalin z rozmácení tolika hlav, že bych položil koně normálně suplex. Takže jsem rád, že jsem si mohl s váma zahrát tohleto, sice mě trošku štve, že nikdo nepíše do chatu, ale jako whatever, you know. Hej. True test of my skill, you know. Mám to rád. Takže. Díkuju, že jste tady dneska byli. Sorry, že vlastně furt nic neděláme reálně, jenom děláme kraviny a snažím se s váma relaxovat, ale já si myslím, že vy to oceňujete tak či tak. Někdy občas přijdete, víte co, pokecáte. Je to super. Dáme ukončovací obrazovku. Jsou tam nový mýmy? Jsou tam ty mýmy, který jsem mázal do PC předtím, než se to buglo. Takže doufám, že je oceníte. Já vím, že já je ocenil, jsou totiž skvělí. A uvidíme se zítra. Zkusím naplánovat něco zajímavého. Uvidím, jestli mi vyjde můj kontrolovaný sen, bullshit. Hrozně by mě zajímalo, co je s naším internetem. Zase to padlo na nulu. Ale jo. No, jedno, nebudu to teď řešit. Mějte se krásně, chat. Mám vás rád, jste neskutečný. Doufám, že díky vaší podpoře a díky lidem, kteří jsou stejně dobrý jako já, to dotáhneme daleko.
a eventuálně uděláme ze světa lepší místo pro všechny. Zatím krásnou noc, mám vás rád a zase příště. Čus.